today. Like Anichka? Yeah, like Anichka. A teďka Armor. Si budu vymýšlet ještě, ne? Dáš mi tě lekaríčku, co bys přišel? Nazdarek lidičky, je tu další Chronicle Adventures, neli Wolfenstein, The Adventures of Gunslinger Joe. V minulém díle jsme zachránili prýže jeho otce. Takže dneska máme poslední volume, máme showdown. Uvidíme, co to bude, jak říkám. Teďka to teda vychází dobře, že jsem to natočil tak celkem rychle za sebou. Tak uvidíme, jak to dopadne. After Springfield, I traveled across the Midwest. Was a man on fire, burning with a singular purpose. Běžel jsem. Roderick Metzer. I was a hunter. Tak nic. A predator, following a trail of blood. And my prey led me to the Topeka Space Center in Kansas. The fire was burning ever brighter inside me, but I knew I was in for a heck of a fight. Jo, určitě věřím, že si celou dobu běžel. Počkej, já se chci dozvědět o těch plechovkách. Joe's years on the grind allows him to throw objects with deadly violence. Aha, ty plechovky, které vlastně můžu házet, jsou velice smrtelné plechovky. O můj bože, mám tak smrtelné plechovky, že ne, plechovky, hod, že normálně můžu lidi zabít jenom pouhým hozením plechovky po nich. O můj bože, co lepšího? Hele, ještě tady jsou granáty. Co? Něco červeného na zemi. To je tak, prohlížím, tady se to celkem goodies. No, nic, myslím si, že to už je všechno. Takže bam. Dobrý den. Tak, ňami. Ale furt určitě nemám na pistol tlumič. Jo, a samozřejmě po cestě jsem odhodil všechny svoje zbraně, které jsem měl u sebe, že jo? Protože to dává smysl. Tak, tjop. To bylo vše? Jo, tady se žancí! Nezdar, fackovaná a herup. Tak dobrý, uj. Aha, to tě zabilo? Jsem si myslel, že umírají na více kulek. Ale dobrá. Tak jo, začátek zatím celkem v pohodě. Já vám to tady musím rychle toto vykoukat, vygoumat a běžet dál, protože jak vím, jak vidíte, HPčka, Sokryš. Hej, rup. Tak. Fuj, tohle bylo trošku těsný. Chlapci mě trošku tady překvapili. A nebo já překvapil je. Kdo ví co z toho. Co jsem to teďka narazil, nebo srazil, nebo co to mělo znamenat. Hele, to je nějaký sklad. Bob the Snoop. Že by něco jako armor tady bylo, to ne. Ne, proboha, neblbni draku, armor. Armor is for pussies. Are you a pussy? Jeďme se, stará známa. Já bych to nazval světlit, co mě. Matt. Weep. Ale prosím tebe, já ani to neskoušej. Teďka přemýšlím, hudba zní nebo hraje, když je... do Pěruna, proč jsem to zrovna musel toto. Tak počkejte, hoši. Já jsem tady na vás připravený, tak počkat, mám... Ne, mám všechny zbraně si... No, tak vidíte. Okej. No. Aha. Tak jo, tohle začíná jako nemile, emile. Tak jo, no. Tak tohle chce trošku rozdejchat. Jo. Tohle by mohlo fungovat. Tam to nějak se zaprášilo, to se mi teďka nelíbilo.
Takže zase klasická situace, kupa Němců na sobě. A je to zadávání menším bukaky. A nikdo si mi googlete, co to znamená, prosím, děkuju. OK, tak to by bylo. Němci na hromadě, jak běžná věc. HPčka jo, ale armor. Co? Ty chceš armor? Dovolme, aby jsme se zasmáli. Dobrá poza. To jako... se připravuje na večer. Šušu Kriste. To proč se tady prochází ten tak? OK, ale mám rád, když mám tady ty... Nevím, co to je, samopaly. Mám pocit, že dávají fakt větší damage než tady tohle flusátko. Tohle je fakt... weak weapon as a fuck. Vidíte to? Vidíte to? To prostě po nich může střílet, ale ne, to jako... nám to nic nedělá, prosím. A tak možná dělá, ale jako... mně se to zdá, že to nemá skoro žádný damage, prostě... pokud to do nich střílí, nebo jestli to ubližuje, nevím, mně někdy přijde, že oni by i přesto, že to do nich trefím, to je toto, pium, pium, tak běželo si prostě dál, jakože nic. Takže to vyvolává ve mně takový ten blbý pocit, jakože dělat ale zbraň vůbec nějaký damage? Je vůbec stále zbraně něco, co chci používat? Teď se nížně budou ty vyrat dveře. Kašle na to, já jsem sakra Stallion, nebo Stalin. Stalinia, kašlu na to. Budu to tak brát. Jsem Joe Stalin, jsem se Stalinia. A vy mi můžete políbit, víte co. Políbte mi pozadí, anebo anus, to je jedno, co si vyberete. Tak, Helmans, armor. To nedopadne dobře. Pup. Sun gun? To nezní dobře. To nezní dobře. OK, tak on chce vypálit za pomocí nějakého si sun gunu. Hedging his bets on destroying America. Venuše, jo. I wasn't gonna let the game end like that. Prostě... I had to find a way inside that launch station. On se utočí na Venuše a já budu prostě toto. Hidden opening. Kde pak já si vzít skryté tlačítko? Co? Kam jste ho dali? Skryté tlačítko. Ukaž se. To dveře ne. Hidden opening. Počkat, tady kdo má to být tady vůbec? Počkat, mapa říká někde tam. Hidden opening. Jako kdyby to mělo být tímhle směrem. Ještě tady takový roztomilý stoleček. Kam by kdo dal hidden opening? Tak jo, teď jsem trošku toto. Já vidím tady tohle. Takže Gunslinger Joe. Mission. Search Matt's office. Searching the office. Co mám pražně nebo rozbít, abych to našel? Svíčka. Ne, lampa. Tady nic není. Co tady plazím po zemi a hledám hidden opening, no tak jako... hro, děláš si ze mě prdel. I hate this game. Zase mu toto. Aha. Co se tam něco imaginárního teďka přidělal? Ne, já vím, že jsem to proklikl.
Ach, tak jo. Nicht Institut, durch, durch. Dobrý. A to lehni! Sakra! Hodil jsem po tobě sakra plechovku, tak bys měl lehnout. Ach jo. Můžu mlátit i bez té plechovky? Trošku mi chybí třeba z toho. Ze starého Wolfa, ne od Bladu. To, že jsem mohl vytáhnout, to je pouze třeba jenom ty milíčka a vraždit je milíčkama, no. Jo. Jo, dobrý, já ho trefím plechovkou a stejně alarm! Chcípnu. Ne, dobrý. Tak jo, teď jsem zvědavý, co po mně všechno půjde. Ach jo. Proč si to dělám složitý? A proč vy si to děláte zbytečně toto složitý? Tak co? Kdo ještě přijde? Já tě tam vidím. Jdu si pro tebe zlato. Tak. A dobrou noc. Tak. Tak. A ještě ten poslední. Chlapče, víš, co tě čeká? Tebe čeká rána dozad. A tebe? Plot twist. Jo? Cítíš se tady dobře, že? Ale počkat. Hej, pojď. Kamo, a myslíš to vážně? Myslíš to teďka smrtelně vážně, že mě teďka tenhle... No dobrý, už jsi se lekl, že mi tady budeš blokovat cestu. Co Hans? No. Brofist. Pojď, Brofist. Zajímavý. OK. Nebudeme obtěžovat Hanse o přemýšlení o nesmrtelnosti Chrousta. A zatím to tady vybereme. Když tady toto je toho celkem dost, jakože... Tu armor, tam armor, toto. Ale vždycky mi mrzí prostě, že mi to teda žere ty HPčka. Že prostě mi nemůžou zůstat třeba na nějakou dobu těch... Já nevím, několik set HP, prostě ne, ty takových HPček nemůžeš mít, to by bylo prostě cheating. Hlavně, že jajíčka cheatují. V podstatě bych, dopi... Au. Počkat, where is it? There is my little small gun. Ne? Jseš už mrtvý? Jo, no, jseš, super. To je taky jeden způsob, jak se s ním vypořádat. A děkuju, to nemuselo být takováhle zbraň, ale když jo, tak já si teda vezmu. Tak, a rozdám svoji radost všem naci vojákům, které potkám. Já furt nevím, jestli mám říkat v tomhle videu náckové, i když jako ono to je takový náci, vždycky se na to musím vzpomenout. Tak a bom, dead. Užiš. Okej, děkuju. Já tady polinizuju o náci a on najednou na mě dva skočí, jo. To co racist? Jo, HPčka sebou. Da. Dobrou noc. Ne? Už jsem čekal zase jednoho ze zadu. Jednoho, co mě to tam snapere ze zadu. Luc. Tak. Co mě čeká tady? Ne, nic.
Tak pojďte. Já jsem na vás připravený. A to je komando. OK, jednodušší než jsem si myslel. Chlapci, normálně jste se vyloženě naběhli pro smrt, všichni. I ti komandři, bylo to takový hezký, tam jako běží. Jo, já tě půjdu sejmout. Ups. Overkill. Ještě něco, co můžu sebrat? Ne. Ne. Mami, já chci v toho víc. Jo, ty jsi... A ty jsi přiběhl z jakého toho ústře? Oni ještě jako mě dobíhají, nebo já to nechápu, halo? Hans? Jsi ještě furt spavnul, nebo to je nějaký skript? What? Okej. Okay. A ty jsi mi... Tak teďka jsem bez armoru zase, no proč, člověk se ho tak pracně vzhání ten armor a oni mu ho v sekundě vezmou. I hate you, I fucking dare. Oh, tak ty jsi tam toto. I had to find something to hide in. Play the stowaway game on board a ship to Venus. Oh, měl bych se schovat do nějaké krabice. Boom. Počkej. Jako, je, rozumím, že se chci že bych se měl schovat do toho, abych se dostal na Venuš. Ale nikomu nepřijde tak trochu divný ta hrobaná mrtvol, co tam je. Jakože, když se tam schovám a dostanu se na Venuš. Tako, let. To schválně. Jestli to bude to, co si myslím, jakože se dostanu zázračně na Venuš skrze tady ten vlak, co se rozjede. A jako ty mrtvoly nikdo nebude vnímat. Co? Co? Hro? Hro? No, pojď. Exit level. Tak ukaž. Ukaž hro. Ukaž, že schovám se, zázračně se schovám do tohohle. Zázrakem tam je i space suit. Jaká náhoda? Normálně Stalin použil svůj magický a vyčmuchal space suit. America. America. Fuck yeah. My body ached. I didn't even know up from down. Tohle bylo přesně fucking America moment. A ty dobrou noc. What? Hello there. Boss kick. Tak. To jsem už džuchnul, nebo co to bylo za jako mi... Milučké popostrčení. Tak jo. Tep, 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 nazdar. Boss kick. Takže je nade mnou. Aha, nikdo nic neřekl, nevystřelil, ale i tak je alarm. I tak je fucking Achtung. Nikdy bych měl najít z toho. O, tady seš, Hansi, tak jsi mi chyběl. Tak, a kde jste? Kudy půjdete? Ovada. Odkud přijde ovádka? Aha, armor, armor, tak jsem tady v motherfucking armory. Dobrý. O, on by běžel i naproti. A teďka chcípnu na svoji blbost. No, tak to se mi nelíbí, to se mi nelíbí, to se mi sakra nelíbí. Hej, čo, nemám rád, nemám tě rád, nemám tě. Jak mohl, jak jsi, já jsem byl z Amerikánou. Hro, fuck you.
tohle byla ta nejdemetnější smrt, která byla způsobena úplnou náhodou. Teďka jsem fakt zase na tu hru tak naštvaný. Byl jsem za tím stolem. To, že tahle mrcha za mnou dokáže vyběhnout. Teď jsem úplně... Want to kill lots of fucking Nazis. No tak, přesně kde kecat. Jo, ale to, i to bylo prostě slyšet alarm. Fucky. Tak. Herup. Takže. Fucking doga toto. Fuck you. Prostě tohle bylo to nejdementnější úmrtí, který jsem tady mohl mít. Ty... Máš ty kulomety dva, prčic. Počkej, já si chci vychutnat toho posledního nacího. Okej. Okay. Ah, ty jsi tam. El municion, dead. Chceš munici, já ti dám. Jau, doprčic, armor. Jam. Tak. Dobrý, já se trošku moc vystavuju. A co? Kde jste? Dobrý. Já se chci vychutnat toho komandra, já ho chci najít. Jo, díky. Armor. Jo, on tam pobíhá. On tam na mě čeká, chlapec. Tak jo, ještě se ujistím, že tady nikde není nějaký tohle. No tam se, tak prostě jako, mám, nemám. A nazar. Tak. Dobrý, to bylo efektivní jako... Házet voříšky na strom. Já mě nic lepšího mi napadlo, I'm sorry. Tohle bylo fakt chudé. Nevadí, co se dá dělat. Budou lepší dny. Takže. Tak to tady pročmucháme, ňam ňam ňam. Máte ještě nějakou ňamínku pro mě? Lahůdku, jo. Víc. I want more. Takže si to zatím přebijeme. Tady mě to trochu láká, tady nějaká se otevřená místnostka, aha. Aha, nic moc jinak. Zklamán. Co už se dá dělat? Zklamání. Je součástí života. Hello there. Zdal se mi, nebo jsem tady viděl něco jako mouse drona? Nebo mouse droida, pardon. Oh, some modification. Possible modification for my weaponry. Fuj, teďka jsem se trochu lekl. Yeah. Cosmo. Space. Mami, space. Mami, jsem ve vesmíru. Mami, dívej si. Mami, jsem ve vesmíru. A jsi doktor? Ne. To bylo trošku uspokojící teďka zrovna. Počkat, dolíme šťávu. Tak. I když nevím, už si to nepamatuju, jak moc často je to potřeba tohle provádět, tady k to doplňování. OK. Jo. Takže nečekané je tohle, že jsou nahoře. Já jsem si myslel, že to trošku, no, nevadí. A tak to zase začíná perfektně.
Já bez armoru, a oni mi tady zavřeli. Ne, tak tu má. Tak. Ale aspoň za mnou chodíte tak jako nablízko, to si cením, tady máte za to bombonek. Tak, co granáte? Akorát, že by se hodilo tohle, šťáva. Tak, dobrý. Jo, tak tohle jsem neviděl dobře. Tak jo. Všichni na mě už naběhli? Ne, tak všichni úplně ne. Tak. Potřebuji ještě najít komandry, svědí mě ruka. OK, ale toho komandra bych chtěl. Je nazdarej, Karle! Dobrou noc. Tak. To mě trošku zklamalo teďka. Já jsem mu udělal více škody. Tak. A teďka toho posledního vynalézt. Jako nalézt, chápete mě? Doufám, že jo. Nejste tak snadno tu. To. Au. No. Kde to poslední je? Ale, tohle kárničky. Je nazdar, jak ty jsi šel naproti, ty jsi ale hodnej, za to tě obejmu. Trošku blbě, ale. Tak. Šťava. Šťavenzí. Šťavenzí bitenzí. Oh, to je žrádlo. Jo, to bylo úžasné. Tak, jdeme dál. Představa, že to... Hello there. Ty jsi nějaký akrobat, co jsi tady viděl skočit. Tak. Toť vše. Konec příběhu. OK, tak já se tady toto. Tak. Přetlakovka, šup. Šup sem, šup tam. He, bup. Au. Dead. To je jediné, co chtěl říct. Ha, plechovkou. Jo, to jsou taky celkem zajímavý takedowny toto. Ale teďka by se mi hodila lékárnička. A jako fofrem. To není lékárnička, ale beru to taky. A tady? Tady nic není. Super. Takže. Tak tudy. Lékárnička? Jo, lékárnička. A teďka armor. Si budu vymýšlet ještě, ne? Daj jsme ti lékárničku, co bys chtěl? Ježmar, další přetlakovka. Mé. Mami, jsem ve smíru, a jsem zabijí mlácky. A máš doktorát? Ne. Tak s tebou nemluvím. Hele, zase, mám zdroj. Spíš je to truhleníkový nějaký si zdroj. Tak to jenom jsem nějak si minul, dead. Co, přijde ještě někdo? Kouzelník už přišel, ten kouzelník jsem já měl, tak mimochodem. Tak, další dopisy. Jak říkám, bohužel není času je číst. Je čas jet a srážet cedule po cestě. Tak, tady vidím přetlakovku. Hello there. Tak jednoho bych měl, akorát že se bojím, že teda ten druhý bude trošku voříšek. Dobrý, tak jsem ho našel celkem rychle. Jo, to mě má zajímat, že tvůj otec byl toto, ten mnich, nebo co? Zrovna mám jiné problémy. Cipni.
No tak, chci lasera. Tak jo, kde je ten fešák velký? Tak jo, takhle to nepůjde. Laserové ukazovátko prý, že jako, jakmile se zastavím, tak jsem prostě instantně dead. Ale vím aspoň kde jsou, takže to uděláme celkem rychle. Takže, ty dead, ty dead, ty dead. Ty dead. Ty dead. Tak. Ono, jakmile si zapamatujete nějaký ten postup, tak už to myslím si, že není tak strašný, akorát, že potřebuju teďka, potřebuju mistra laserové ukazovátko, kde seš? Jo, čau. Jo, ale má mi to fakt zajímat, že tvůj táta byl nějaký podělaný toto, kněz. Au, au, au. Dobrý, dobrý, dobrý. Trošku tě... Musím odzbrojit, ale takhle to asi nepůjde. Jestli mě bude... Tak... Fuj, dobrý stříl je ještě tam, kam, kde jsem byl, ne. Super. Zrovna ten nejhorší moment mi musí odojít náboje. To je prostě fucking hell. Fucking hell, tak tady jsou HPčka ještě. A doprčic. O, doprčic, ještě víc. Okay, já vám rozumím, mega robot, co má. Toto. Takže počkat. Já počkat, kam to uteklo, do prdele. Takže musíme vymyslet bojový plán. A musí to být sakra za pochodu, protože jinak to nepůjde. Takže. Jau. Ale jakmile vezmu ten laser, tak to asi nepůjde, že? Že hro. Aj. Takže, počkej hro, počkej, já se na tebe připravím. Takže, prosím vás, chtěl bych do jedné ruky, teda ten samopal, což mám teďka. Do druhé ruky mám teda toto. Jo, já vím, že mi dochází ten podělaný kyslík, ale kde si to mám asi doplnit? Když mě tady odstřeluje taková kráva. Takže to je další věc, kterou musím zjistit, kde je. Ne, tak jsem tady zavřený. Dobrý, jo. Dobrý, tak další úžasné zjištění. Já nevím, kde mám sehnat do prdele ten kyslík. Jej, to je zase video, kde budu 10x umírat, protože je sakra boss, kde má mu sehnat kyslík. Tohle bude ještě zajímavý. Jo, dobrý, já si ještě nestihl přebít a jen toto. No dobrá, tak jo, tak tohle se... Ne, proč jsem toto nebyl? Proč to má jenom tak málo výstřelů, ta brokovnice? Proč? Aha, já jsem to nepřebil. Já fakt na tohle nemám, jako jakmile začne tady být takový komplikace. Run! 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 Ty, co? Ne! Ah. Fucking hell. Jo, dobrý, dostanu ji hned do toho držky, tady od tohohle. Teďka tohle. To ještě žije? Do prdele, a teďka... Ještě kdyby se mě ty sejmul. Proč? Jak? Kde mám si doplnit...
Já to tady fakt budu muset proběhnout nějak tak, abych tohle zjistil dříve, kde je kyslík, nebo já nevím už. Tak. Tady to je do... Píp. Tak, hotovo. Fuj. Ani nebudete věřit, kolik nervů jsem teďka u tohohle měl. Že kurňa, je tam ta dobíjecí stanice až někde tam. Pro pánička. Au. Au. To jako vážně. Could have had a decent life taking a dive on the field for the rush. Now look at you. A limp dish rag groveling on the floor. Before I shoot your brains out, any last words? Why haven't you fired the sun gun yet? The sun gun there? Oh, that's not operational yet. Are those your final words, slave? Aha. No. But this is... Go along, you Nazi bastard. Aha. I laid into that son of a bitch just like my papa taught me all those years ago. For him and all brothers and sisters who had suffered at the hands of the Nazis. Bledso was finally dead. And I was pretty roughed up myself. Just when I thought the game was over. Looked like we were going into overtime. And the end. Asi jo. Takže podle všeho jsem dohrál zřejmě epizodu Gunslinger Volume. Dobrá, fajn, super, nevím co jako, jak to zhrnout. Tohle, ten charakter, tenhle cestavu charakteru jsem v podstatě hrál za svůj vlastně postup ve Wolfenstein New Colossus. A upřímně jsem to litoval. Ale za to Agent Silent Death bude náš další charakter, s kterým půjdeme. A to je ode mě tak vše. To zase příště. Chvilku to možná zase potrvá, ale uvidíme, za jak dlouho se mi podaří zase nazbírat dostatek času, abych zase natočil další pokračování. Tak jinak, doufám, že se vám teda epizodka z příběh od pana Gunslinger Joe Stalliona, který ho přezdívám Stalin, líbilo. Pokud ano, nezapomeňte like a odběr a pokud se vám něco nelíbilo, tak napište co a proč. A zatím si mějte. Dračte.cz dar u příštího videa či livestreamu.